1つ。Thank you.
ještě nebude. No, to bude bouška. Já jsem s tebou tak, to jsem tak dobře to dopadlo v nemocnici, všechno dobře, jak skáč. A jestli jsi trošku skočila před barákem pomalu, opatrně, radši mě, radši. To je stejně najednou brďo. Už to je stejně konec bude, ne? To bude bouřka. Ale na mě ne, nebyl ho, tak na toho. Já jsem řekl, že ne. Já se s ní rozvedu, ale musí vás. Thank you.
Jirko, pojďme se pomalit, já si pamatuju, já si pamatuju.